Jako začátku to bylo náročné, drželi nás pod tlakem, byli lepší začátku. Pak jsme měli oslabení, tím jsme ubránili a tím pádem jsme se dostali do zápasu a v té době jsme to vlastně otočili a hráli jsme lepší hokej. Já říkám, no, ze začátku to bylo perný, potom jsme to tak otočili, myslím si, že jsme začali bruslit, tím pádem jsme měli víc šancí a potom jsme vlastně proměňovali ty šance, co jsme měli. Potom si myslím, že jsme vlastně mohli dát víc gólů, ale jsem rád, že to jako skončilo. Tak jako musím poděkovat tady svým spoluhráčům, že bez nich bych to nedal. První vlastně to bylo z dorážky, to jsem vyslal Adiho Kubíka do breaku. Ten vlastně to vystřelil, komand to vyrazil, já jsem okrát přijel a dorazil jsem to, nebylo nějak náročný. Ten druhý zase díky Adimu vlastně jel mezi beky, dal mi to krásně, já jsem akorát vystřelil a modlil jsem se, ať tam padne a bylo to tak. Já si myslím, že my si hodně rozumíme, my jsme hráči vlastně stejného typu, hodně technicky založený. Takže já jsem spokojený, hraju dobře, ale je vlastně o mladšího dva roky, musím ho pochválit, hraje fakt dobře, jako to samý a jsem rád, že si má hrajou, jsou fakt špatný. Se stejným cílem vyhrát a pokračovat vyhrávání, no. Bude to si myslím, že bude to těžší, ale já si myslím, že my to zvládneme.